Co všechno jsem uháčkovala v letadle? Jako první jsem vytáhla bílou a růžovou a říkala jsem si, že udělám bílo-růžovýho axolotla. Tady dělám začátek a tady háčkuju dál. Ukazuju vám obrovské množství očí a plyšek, který jsem si narvala do batohu a na kontrole na mě koukali opravdu zvláštně. Tady už mám začátek axolotla a háčkuju dál. Háčkuju si ve vzduchu s krásným výhledem na pevninu a už ho vycpávám. Byla jsem jak fabrika na hračky a tady axolotl už je hotovej a z ničeho nic se rozhodl probudit skladníka Kubu. Vůbec nic o tom nevím, byl to ten axolotl a tady ten první axolotl už je hotovej. Jdeme na růžovýho axolotla s modrýma žábrama, jsem si říkala, že mu prostě musím udělat taky kamaráda. Tady už ho vycpávám a je hotovej. A takhle vypadají společně. Co na ně říkáš?